Jdeme na avizovanou poslední hru, soupeř bude začínat, takže by na tom papírově měl být dost dobře. Máme dost pohodovou ruku. Je tam teoreticky všechno, co potřebujeme. Šaman, talie a relikviář a dostatek zemí. Fečnu pro forest tady, asi budeme to hrát bezpečně. Ne, že bychom vyloženě prohráli na Wasteland, ale chceme zahrát všechno po křivce. Uvidíme, jestli má soupeř Dazu, bohužel. To je právě ten zmiňovaný rozdíl mezi tím, když jsme on play a on draw. Kdyby jsme začínali, tak by se tohle nestalo. Ponder jasnačka. Rychlej keep, tak to se obávám, že možná má soupeř i forsáž. Matka. Matku hrát nebudem, dáme si tálie, to je jasný. Druhá dejza, tak to je hnus. Tak občas se stane, že má soupeř prostě všechno. No jasnačka, nezahrajeme vůbec nic. Tak naštěstí zemí máme dost. Takže můžeme dát aspoň matku. Pro co fetchnout? Černý zdroj by se asi taky hodil. Zkusíme teda scrubland. Zatím jsme v žádné hře nepotřebovali fetchnout pro swamp. Bude aspoň forsáž ještě? Nebude. Zatím, co jsem to říkal, zatím jsem nikdy nefečoval pro swamp, ale musím říct, že na posledním Eternalu se mi stalo, že jsem hrál, tak to je výsměch tohle, že jsem hrál proti Detentaxis a měl jsem na ruce dva Decaye a v balíčku už nebyl černý zdroj, protože jsem nehrál basic. Takže jsem se z toho poučil. Spolu jsem se poučil, přidal jsem ho a teď si dáme relikviáře teda. Máme tři, takže aspoň jeden by snad projít mohl. A matka samozřejmě útočí, protože nic jiného neumí. Starý dobrý Merfolk of the Pearl Trident. Čili jedna jednička bez ability za manu. Zatím je pětkový relikviář. No, vzhledem k tomu, že máme tolik relikviářů, bych řekl, že se možná můžeme pokusit vyhrát na Dark Depths v téhle hře. To ještě taky v žádné hře zatím se nestalo. Ani Dark Depths, ani Thespian State jsme zatím neměli. Pyromancer, to je nepříjemný. Další matka, výborně. Nic horšího už tam nebylo. Fetchneme pro savanu. No a zkusíme dát asi Double Wasteland. Nebo druhýho relikviáře. Bude stačit asi jeden. I když je to takový hodně lákavý, no zkusíme asi i ten druhý. Je to tak, jsou tam ještě oba dva Wastelandy, jo. Tak je to takový divný, jak to soupeři chodí.
Neměl teďko bytost žádnou. A kolik hádky vůbec jsou ty relikviáři? 2, 4, 6, 7, 9 devítky. Myslím si, že nějaký dárek deps vůbec nebudou potřeba. Že 2, 9 devítky by to mohli zvládnout. Je teda pravda, že tohle je nepříjemný, že ten pyroman se může vyrábět neuvěřitelné množství tokenů. Soupeř už je z toho trošku naštvaný, což se mu teda nedivím. Určitě měl dát tu pitinkný nula relikviáře, nebo s ní mohl počkat. Ta matka nic nedělala sama o sobě. Podívejme se, zemička. Tak zkusíme toho třetího relikviáře. Krásné, tak jedeme. Minule jsem asi zapomněl útočit matkou. Stane se. A to bylo vše. No, z kraje nám teda skantrovalo všecko, ale pak se tam trošku přemnožily ty relikviářové a už to vypadá na hru pod kontrolou, plně v naší režii. Samozřejmě teď můžeme klidně si dát Dark Depths, ale už to vůbec není potřeba. No, Pyromancer ještě bude asi trošku zlobit. Možná, že bude lepší dát ty Dark Depthy, že to bude tak na jistotu. Jako myslím si, že soupeř už nemá žádný východisko z téhle situace. Ale ten Pyromancer to může ještě pár kol zdržovat. Teď tam bude jeden token, no vlastně nemůže to už moc dlouho zdržovat. Musel by vyrobit tři tokeny každý kolo. Což je fakt. Takže už asi nemusíme dělat nic. Soupeř uznává, že už to asi nemá cenu. Může dát ještě proubu. Jasný. Škoda, že nehrajeme 4 Wastelandy, že bychom mu teď zbořili obě země. Rozjedem to. Takže viděli jsme teda dost přesvědčivý hry z naší strany. Musím říct, že nám to teda chodilo výborně. A že v reálu ten matchup vůbec není tak jednoznačný. Řekl bych, že to je určitě přece jeden 50 na 50. Možná mírně ve prospěch Delvera, zejména když začíná. Ale někdy se prostě stane, že máte smůlu a se oponentům to chodí výborně. To byl i trošku případ těchto her. Že já doufám, že jste rádi, že jsme zařídili nějaký legacy content a já teda předpokládám, že to nebylo poslední legacy video, který jsme nahráli a že do Eternalu ještě tak dvě nebo tři další zveřejníme. Příští týden plánuju nahrávat nějaký video s
UR Delverem, s těma novýma kartama, s Monastery Spearem a Treasure Cruisem. Takže doufám, že se uvidíme teda další týden. Takže se s vámi zatím loučím.